Vítejte v Uherském Hradišti, v královském městě na řece Moravě s mimořádnou kulturní tradicí. Město bylo a je spjato se vzděláváním. Jezuitský konvikt je toho i dnešním svědectvím. Za vzděláním se do Uherského Hradiště dochází do dnešních dnů, za vysokoškolským vzděláním na Fakultu logistiky a krizového řízení Univerzity Tomáše Bati. Milé budoucí studentky, milí budoucí studenti, zveme vás ke studiu na Fakultě logistiky a krizového řízení Univerzity Tomáše Bati. Zveme vás ke studiu v Uherském Hradišti. Nabízíme obory ovládání rizik, ochrana obyvatelstva, řízení environmentálních rizik. Těším se na setkání s vámi. Přijměte pozvání ke dni otevřených dveří Fakulty logistiky a krizového řízení v Uherském Hradišti. V pátek 15. února 2013. Nahlédněte do vysokoškolského studentského života. Nahlédněte do jeho povinností i práv. Vítejte v Uherském Hradišti.